funkce ředitele kulturního centra Líšeň jsem byl jmenován radou městské části Brno-Líšeň. Ve funkci jsem od 1.1.2017. Z mých předešlých profesních zkušeností mohu zmínit, že jsem dělal vedoucího kulturního oddělení v novinách. Působil jsem 13 let jako mluvčí městské části Brno-Střed. 8 let jsem na Středu vedl kulturní centrum, které bylo, řekněme, dvoj až trojnásobně větší, než je to organizace, takže se domnívám, že zhruba bych měl tušit, jak tyto věci fungují. Měli bychom přinášet do té Líšně to, co nikdo jiný nedělá, co se ekonomicky aktivním subjektům podnikatelským nevyplatí dělat a to, co třeba momentálně nedělají spolky. Ta nabídka se musí jasněji strukturovat a jasněji vybrat v podstatě klíčové projekty a klíčové aktivity. A i to, jak se budeme prezentovat, tak musí být jednoznačné. Všeobecně se traduje, že Dělňák je drahý provozně, ale každá obec by svůj kulturák měla mít, přesto podle mého soudu nejede vlak. Personální náklady jsou tady stlačené úplně na minimum, tady už není co kde škrtkat. Zbývá spíš hledat smysluplnou a ekonomicky přiměřenou programovou náplň. Spolkům jsme schopni nabídnout prostory, kterými disponujeme. S tou technikou už je to horší, tam momentálně je ve špatném stavu. Naše propagační kanály a v nějaké míře samozřejmě i naše personální kapacity. Od spolků bychom naopak my očekávali, nebo byli bychom rádi, kdyby těch projektů některých se s námi účastnili. Bez těch spolků my to zkrátka dobře neuděláme hezké. Protože oni mají každý svou poetiku, svou náplň, mají i svoje nějaké komunity, které kolem nich jsou. Očekával bych, že jak z naší strany, tak ze strany spolků, že spolu budeme jednat a komunikovat na férovku. To znamená, když někdo něco chce, potřebuje, má něco na srdci, tak zvedne telefon, zavolá, potkáme se, napíšeme si mail a nebudeme po sobě navzájem štěkat na Facebooku. Mám takový pocit, že občas ty vztahy byly zbytečně jako vyhrocené a tomu bych se rád vyhnul do budoucna.